Ahoj, Kašo. Ahoj, Ondřej. A vítáme i vás, milí diváci, kteří sledujete toto exkluzivní video. Kašo, co to tady leží na tom stole? Ondřej, mám tu pro tebe a samozřejmě i pro vás, milí příznivci X-Campu, tuto žhavou novinku. Ondřej, víš, na co to je? No to nevím, ale určitě je to něco velmi užitečného. No to máš pravdu. Už vás nebaví trávit hodiny na Facebooku, fotit selfiečka a nudit se? Nás také ne. A nebo vás už nebaví stát sám v koutě jako kůl v plotě? Nás také ne. Už vás nebaví pořád hrát nejenom počítačové hry? Nás také ne. Chci ti ukázat nový způsob trávení času. Cože? No to snad ne. Ukaž. S touto kartičkou už nezapomeneš na modlitby za X-Camp. Vážně? A jak to dokáže? Tahle ta kartička je nejenom krásná ze předu, ale ze zadu obsahuje i kalendář, kde jsou poznačeny dny modliteb za X-Camp. Úchvatné! Takže když si vezmu jednu, můžu si vzít i druhou. Samozřejmě, Ondřej. A tu druhou můžeš dát svému kamarádovi anebo babičce. Tak to se vyplatí. Beru rovnou tři. Ondřej, díky za tvůj čas. Není zač. Čau! Mimochodem, hodiny na X-Campových stránkách nejsou promarněným časem. Nezapomeňte odebírat. Dobře, tak to řekneš ty. Mimochodem, hodiny strávené na X-Campových stránkách nejsou promarněný čas. Nezapomeňte odebírat.